Apolena je naším dnešním hostem v pořadu, jak to dopadlo, a my se budeme vracet zpět v příběhu samozřejmě jejího muže a taky dvojčat. Než se dostaneme ale k dětem a než se dostaneme k tomu finále toho dnešního, jak to dopadlo, tak Apoleno, mě by zajímala ta věc, která následuje vždycky, když se vracíme k tomu příběhu nebezpečných vztahů. To znamená, mě zajímá, jak Apolena sedí doma, možná má zapálenou svíčku, možná má nalitý vínečko a teď vínečko. Najednou se začne, vínečko říkáte, vínečko. A najednou se začne utápět tak nějak v těch svých myšlenkách a potřebuje to prostě nabušit do toho počítače a poslat to, protože je to příběh, který ji trápí. Tak každopádně, že jo, vy taky určitě občas máte takový ty stavy, když prostě si sednete doma sám, jste manžel, přítel, manželka, má práci, vy jste tam sám, děti mají jinou zábavu a teď dojde k tomu, že dcera se mi odcizila a že jo, takový ty holčičí záležitosti s tím manželem prostě rozebírat nemůžu. Mm-hmm. Takže jsem si sedla. To je ten splín prostě. Hodně lidí vám píše, říkalo mi o tom, že vám píše, párkrát jsem ten váš pořad viděla, tak jsem říkala, tak co, zkusím to. A zkusila. Třeba se mi ozve a třeba se něco takhle stane a mm-hmm. třeba tu komplikovanou situaci třeba nás spojí, jako stalo se to kolikrát, jsem to viděla, že jo, že jste dal rodinu dohromady, pomohl jste jim najít tu cestu a než vyhledávat nějakého psychiatra, psychologa, tak jste to takový, jsem se svém poradce, no. To je pro mě teď takový hrozný závazek, za to děkuju, ale pak je důležitý moment, který já si neumím moc představit. A to je to, že člověk má ten příběh napsaný, má v sobě už tu dvojku toho vína a teď musí udělat prostě to poslední zmáčknutí, že to odešle. Váhá ještě člověk? Jo, váhala jsem. A já jsem to psala tak jako na etapy. To nebylo jako, že bych to všechno napsala na jeden ráz, ale v podstatě fakt jako, že jsem takhle měla večer takovou depresi trošku. Zkoušela jsem volat dceři, ta neměla čas, o tom jsme se bavili, že jo. Syn s tím rozebírat, tady ty věci nebudu, manžel, to jsme se bavili taky, že jo, že prostě on na tady ty věci není, ten jako nám donese domů peníze, ale takový ty psychologický záležitosti, to ne, on jako na to pivko, kámoše, to jo, ale prostě tady s tím splínem ženský, tak máte taky děti, máte dcery, mám děti, že jo? Mám dcery, máme Apolenu a máme její příběh a my samozřejmě v tom příběhu budeme pokračovat. Apolena, matka dvou dětí a vdaná žena, chce poděkovat své rodině. Tenkrát opravdu se fakt držel při mně, hodně nám pomohli i jeho rodiče. Manželka byla těhotná, tak to jsem musel jednat rychle. Nejsou ideální a jejich příběh vlastně nebyl vůbec jednoduchý. Místo rodičů přišla domů policie, že vlastně rodiče zemřeli. Bylo docela dost smutný celou dobu. Maminka zemřela hned, tatínek nějak po převozu do nemocnice. Její dvě neplánované děti a příliš hlučný manžel jsou to nejlepší, co jí kdy potkalo. Jsou úžasní, dneska jim 25 let a jako fakt jsem v nich našla smysl života. Co se teď ale stalo? My jsme měli s dcerou úplně krásný vztah. Dřív chodila se ségrou hodně ven a teď to zbylo na mě asi, no. Pozoruju, že zamlklejší a víc jako do sebe. V podstatě jsme se strašně, strašně odcizili. Ona to vzala hrozně těžko, ten rozchod, no. Myslela, že prostě tady to je on, to je ten pravej. Taky jsem tenkrát si chtěla zabít, když mi umřeli rodiče. My se bohužel musíme vrátit v čase úplně na začátek. A já už jsem to říkal několikrát, já vlastně ty návraty na začátek miluju, protože to je to, co je hezký ve většině případů. Bohužel někdy se najdou i chvíle, kdy vracení se na začátek vlastně hezké vůbec není. Částečné. Tak. Nemůžu říct, že je všechno jenom špatné. Samozřejmě to špatné se vyrovnalo tím hezkým. Což je dobře. Mm-hmm. Pojďme do vašeho mládí, kdy jste se zamilovala. Tak byla jsem mladá, studovala jsem školu, měla jsem celý život před sebou a jednou takhle jsem přišla na zábavu u nás na vsi a tam byl takový fešák. Fešák takový jako hodně bavil prostě všechny.
Všechny děvčata bavil, i pány, samozřejmě všichni prostě vtípky, srandičky, tanec na stole. Ano, všichni už žrali. Jo, opravdu takový ten fakt zábavný člověk, no a samozřejmě jsem se strašně, strašně bláznivě zamilovala. Naštěstí se on zamiloval taky. To je hezký. Začali jsme spolu chodit, no a po krátké době jsem zjistila, že jsem těhotná. Bylo to těsně, opravdu těsně před maturitou, takže, že jo, to vzala hopíčkem trošku. Trošku. Ale já jsem to měla stejný. Ale jako co se dalo dělat, že jo, tak stejně byli jsme v té době, kdy prostě, když se holka v 18, ve 20 nevdala, tak už zůstala byla na stará ocet. Pana, ano. Dneska už je to samozřejmě jinak, takže jsme samozřejmě tenkrát s přítelem plánovali, že tu šťastnou událost nějakým způsobem oznámíme mým rodičům. Bohužel se stalo to, že naši pracovali v chemičce nedaleko toho místa, co bydlíme. A ten den, kdy my jsme vlastně nachystali to překvapení, tak místo rodičů přišla domů policie a oznámila mi nebo nám, že vlastně rodiče zemřeli. Došlo k nějakému výbuchu a oba. Maminka zemřela hned, tatínek nějak po převozu do nemocnice. Takže to nebylo úplně jako krásné, ale naštěstí... Já podám kapesníky. Janinko. Děkuju. Děkuju vám moc. Není za co. Naštěstí jsem měla toho, ač jako působí takovým dojmem, že prostě je to opravdu větroplách, chlap prostě do větru, jenom do té společnosti, jenom pro tu zábavu, tak tenkrát opravdu se fakt držel při mně. Hodně nám pomohli i jeho rodiče a vlastně i to, že jsem byla těhotná, protože jsem posléze zjistila, že nebudeme mít jedno miminko, ale dvě. Takže někdo hodně to v rodinách bývá, že někdo přijde, někdo, nebo někdo odejde a někdo přijde. Takže vlastně zemřeli rodiče, ale místo toho jsem měla dvě krásné děti. A mám dvě krásné děti. Ten lidský osud si prostě někdy tak nějak zahrává s člověkem. Já si myslím, že zase určitě jste si několikrát řekla, že z vašich dětí by vaše maminka s tatínkem měli ohromnou radost. No to určitě, určitě, jako jsou šikovný. Mám teda kluka holku, Mirečka a Dariu. Jsou úžasní, dneska jim 25 let. A jako fakt jsem v nich našla smysl života. Manžel, musím říct, že ač je to nadále ten bavič, zůstalo mu to. Zůstal pořád. Jako můžu vám říct, že není zábava, kde on by prostě nebyl a tančil až do rána. Kolikrát spíš jsem taková ta jako brzda. Aha. Řekne, hele, táto, už dost, už to jako přeháníš, už jdeme domů. Asi, nevím, jak bych vám to popsala. Asi do nějaký Nobel luxusní restaurace bych s ním nešla. Protože fakt jako, ne, víte co, ono to je něco doma, u svíčkový, u těch buštů a na zabíjačce a takhle. A potom, když jako máte někam jít opravdu, on je svářeč, vyrostl na vesnici, je z vesnice a jako dostat ho i třeba, já ráda chodím do divadla. No a? Musím říct, že třeba dřív jsem chodila hodně s dcerou, ta to má ráda jako já. Manžel mi dal lístky do divadla, že půjdem spolu do divadla, ale bohužel to pak dopadlo, takže tam usnul a hlasitě chrápal. Což jako umíte si představit, nebudu jmenovat, v kterém přesně jsme byli divadle, na jakém jsme byli představeni, ale jako pak jsme s ostudou odešli. Jako já ho nechci nějak zvažovat, jo. Ale je to člověk, který fakt má srdce na dlani a má ho, myslím si, na správném místě. Ale není to reprezentativní pán, který prostě přijde v tom sáčku a...
A ono na tom vlastně nesejde. Nezáleží, zase spousta lidí má takový lidi radši, jo? Tak, já si myslím, že zase, co má na jazyku, to prostě řekne. Jo. Co má na srdci, někdy, to řekne. Někdy až moc, že? Někdy rychleji mluví, než myslí. To se mnohým lidem stává v životě. Na nějakém tom pivínku. Úplně. Ale v tom si myslím, že právě jsem jako já ta brzda, která prostě řekne táto, už půjdem domů, já už jsem unavená, chci se mi spát. A on jakoby mi se snaží vyhovět, jo, opravdu i do toho divadla šel, jenom kvůli tomu, že věděl, že prostě já si to přeju. A že to tam nepřežije? Že to bude, že to budou 3 hodiny fakt skutečného mučení a utrpení. Příště mu kupte lístky na fotbal nebo něco takového. Tam to chrápání není jo, slyšet, kdyby chodíme, náhodou ho to nebo... Jako to chodíte. Tam u nás, ale jo, samozřejmě, jako on i v mládí docela hrál ten fotbal, jako to my chodíme, toho samozřejmě baví, že jo, protože tam furt jsou ty busty, to pivko a ty jeho kamarádi, takže jasne. Tam to. A tam je to v pohodě, protože ty lidi, co s nima se tam scházíme, tak už ho znají. Takže právě berou i tu jeho povahu, to, i jeho je. Vtipy, který kolikrát, jo, když pak přijde někam, kde prostě nás neznají a začne tam se projevovat jako ten, co mu kouká sláma z bot. Vy to říkáte tak elegantně. Ač je jako v tom třeba obleku nebo to, tak prostě to srdce svoje a tu svoji povahu nezapře, tak někdy je to to. Ale na tom fotbale prostě nás znají, i když tam řekne sprostý slovo, i když tam řekne sprostý vtip, tak se tomu prostě všichni zasmějou. A berou to tak, a nikoho to prostě neurazí, že jo? Když někomu řekne mezi řečí, ty jsi hloupej, nebo... No to říká to jinak, ano, říkat. Chápu. Jsme přece jenom v televizi a ne po 22. hodině, tak... Máte pravdu. Tak... Jako ty se tomu zasmějou, že jo? Když půjdu někam mezi jako lepší společnost a on tam začne říkat ty svoje... Tak to nepochopí. Tak ty lidi prostě na nás budou koukat špatně, že jo? Člověk má být takový, jaký je a má se chovat tak, jak prostě to cítí on sám nejlíp a po těch druhých vám může být úplně houpelec. Takže takhle bych to definoval. Jinými slovy, ale jestli to celý dobře chápu, tak vlastně tady z toho... rozdivočelýho floutka Mojmíra, který s váma začal chodit, se vlastně vyklubal svým způsobem strašně zodpovědný mužský, který to vzal za ty správný opratě přesně v tu chvíli, když jste potřebovala, když se stalo neštěstí. Asi nemusím vůbec se ptát, jestli je dobrým tátou. Určitě je dobrým tátou. Samozřejmě, že i ta jeho povaha se projevovala, třeba když děti chodili do školy, tak já jsem dělala ty úkoly, já jsem tak jako tajně ty poznámky zkovávala proti tím, jak on je takový výbušný a opravdu co na srdci, to na jazyku, tak asi někdy by třeba i ten výprask byl kor u syna, že jo? Znáte jasně, to, jaký jasně. jsou kluci, tak asi by to bylo jako častější, takže i v tom jsem ho jako by trošku krotila a... Je strašně hodnej a fakt je to zodpovědný otec. Víte, ono je vlastně zvláštní. My si ho sem pozvem za chvíli, protože on je tady s váma. Všechno to slyší. A zhodou okolností, já jsem říkal, že to bude takový lahodný příběh s takovým smutným podtextem, což byli rodiče, ale... Vy máte ještě jedno trápení vlastně, ke kterému dospějeme a proto jste vlastně tady. Tak, abyste mohli fungovat zase všichni 4. Pojďme si pozvat napřed vašeho muže. Mm-hmm. Mojmíre, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďte. Děkuju. Není za co. My jsme vás tak hezky pomluvili. Slyšel jste to všechno vzadu? Slyšel, no. On to ví. Já vím, že to ví. On to ví všechno. Já vím, že to všechno ví. Jste zamilovaný? Jsem, pořád. To je krásný po 25 letech něco takového slyšet. Ne, já si... Hele, kdybych věřil na zázraky, tak bych vás teďka dal na takový ten podnos.
jako že ty zázraky se dějí a že prostě můžou existovat hezká a šťastná manželství opravdu, která se počítají na desetiletí. A je to hrozně moc fajn. Chtěli jste z toho manželství někdo z vás někdy utéct? Tisíckrát. Tak někdy byly takový chvíle, no ale to jsem si překonat, že jo. To jo. Která by vám tolerovala to, že usnete v divadle a chrápete? Která by vám tolerovala tancovat na stole v hospodě? Vy jste tancovala někdy na stole? Jo, sně. Taky. Na svatbě. Fakt, jo. To je hezký. Víte, ono mluvit o hezkých věcech samozřejmě přináší to, co jsme se bavili, mluvit i o věcech, které nejsou úplně hezký. Mě by, Mojmíre, vlastně zajímalo na tom počátku, jestli si na to ještě vzpomenete, jestli si to vybavíte do nějakých detailů, když jste se dozvěděli, bohužel, tu smutnou zprávu o rodičích, tak vy jako chlap jste začal okamžitě jednat. Vlastně ono to bylo tak spontánní, tak opravdu. Bylo, no. To bylo docela dost smutný celou dobu, co jsme prožili. Přemýšlel jste o tom vlastně nějak jako do důsledku, že se musíte vlastně opravdu rychle rozhodnout? Jsem přemýšlel, no. To museli jsme hned, že jo. Že vlastně už tady manželka byla těhotná, tak to se muselo jednat rychle. Jasně. A podpora jenom jedních rodičů, navíc ona sama s bolestí, která prostě se nedá jen tak zamáčknout. Hlavně jsem tenkrát, že člověk 18 let nevíte, co sám se sebou. No jasně. A najednou, jak se máte starat o děti, navíc o dvě najednou, že? O chlapa? O chlapa. Ne, on mi fakt pomáhal, jako i s dvojčatama, i prostě se všem. Hrozná podpora. Apolena je naším dnešním hostem v pořadu, jak to dopadlo, a s ní si povídáme o jejím životě, ale o životě s manželem, s dvojčaty, s klukem, s holkou. Mě by jenom zajímalo, Apoleno, když teďka začneme vlastně se trošku víc nimrat v některých věcech, které jsme z mnoha důvodů vlastně nemohli ani ve studiu otevřít, protože dcera tam byla. Teď mluvím o Dary jako takové, protože... Byla, vidíte, že se tam téměř zhroutila. Bylo to pro ně těžký. My jsme jako nevěděli přesně, co se stalo. My jsme prostě pořád řešili doma to, že se s ní rozešel kluk. No tak s kým se nerozešel kluk, že jo? Ale vlastně už tam u vás v tom studiu ona se nám víc otevřela. Řekla nám některé věci, ale neřekla úplně všechno, že jo? Samozřejmě to taky člověk nechce. Ani nemůže možná. Byť i jsem se bavila o manželovi, že já jsem vám tam říká, jaký je větroplach a on tam potom sedí a kouká ta televize prostě svým způsobem s tou psychikou člověka a se udělá taky hodně. A... Tam byl jako brouček takovej, jo, váš muž, to musím říct. Ale no, to jako, pak jsme se dozvěděli ještě spoustu dalších věcí, ta holčička prostě fakt byla úplně špatná. Stalo se toho víc. Já nevím, jestli to chcete ještě. Já to chci vědět. A nejde jenom o mě. V podstatě ona tím, jako já mám děti, dvě děti, krásné děti. Ona vždycky vyrůstala v rodině, má bratrance, sestřenice. Vždycky nás bylo prostě hodně. Když se sejdeme, tak i nás dost. Všichni v okolí mají malé děti a ona vlastně po tom, co potratila, ten přítel se s ní rozešel, tak spáchala se ve vraždu. Ale naštěstí ji zachránili. Dostala se do péče opravdu úžasných lékařů. A můžu říct, že tam dochází na takové jako ambulantní sezení, kde oni vysvětlují, že prostě fakt není jako jediná, že jo, těch žen, který prostě, kterým se tohle stalo, je spoustu. Mě to taky mrzí. Jo, nebudu. Určitě, já vím, ale tak zapojili jsme, rozhodili jsme sítě různě poznámých, tak jako ono i s tím problémem ta neplodnosti se dá. Není to úplně, ona v tu chvíli, kdy se to dozvěděla, tak prostě to brala jako fatální konečnou. Celkový, prostě už nikdy nebudu mít děti a dost, jo. A už se nepídila, jestli není nějaká další možnost léčby nebo cokoliv. Jasně. Prostě už to brala jako hotovka, nebudu mít děti, na to konto ten
nevím, jestli to můžu říct, špatný chlap se s ní rozešel, takže to ještě jí dodalo, že jo, no a vlastně zroutila se, spáchala sebevraždu, naštěstí, nebo spáchala, pokusila se sebevraždu, naštěstí zachránili, no teďko je na tom, jako už se z toho dostala, je to půl roku, tři čtvrtě roku pomalu. A už začíná jako na to tom fungovat. Začíná. A Poleno, já jsem rád, že se bavíme i o věcech, které vlastně člověk ani nechce moc pouštět zase jako do světa. Na druhé straně je fakt, že to není za zády vaší dcery, protože ona ví, že asi tady to téma otevřeme. Já jsem chtěla, aby šla se mnou. To je pravda. Jsem to chtěla, ale ona potom, co jako těch ohlasů bylo spoustu, já jsem jako chtěla jí jako i takovou podporu, protože jsem se docela bála, že jo? A ona jako nechtěla už potom, co se vlastně tam zroutila, taky asi to byl nápor na ty nervy hned v tom počátku nebo to, že jo? Spousta lidí na to reagovalo, psalo jí, takže ona pak z toho jako nebojí na to. Jako je tady, běhá tady někde v parku. Je ale, tady, ale není na ale obraze. Není tady, nechce. Ale já jsem rád, že jste tady vy a samozřejmě Apolena tady s námi zůstane a budeme se bavit nejen o její dceři, ale budeme se bavit také o ní samotné a budeme se bavit také o jejich synovi. Pokud se námi chcete znát úplně detaily celého příběhu, tak zůstaňte až úplně do konce. Vy jste o sobě říkal takové věci, že jste říkal, že zrovna jakože encyklopedie v hlavě nenosíte a podobně a že tady ty věci jsou vám cizí a mně se hrozně líbilo, jak jste se pojmenovával, já to tady nebudu ani reprodukovat, ale jste si sypal takový popel na hlavu, že to snad není ani zapotřebí, protože zase na druhé straně vy hodně pracujete, vy vyděláte vlastně slušný peníze. Rukama. To je, tak, rukama. To je, vy jste to řekl, teďka jste to naznačil, pracuju rukama, vydělávám rukama, hlavu potřebuju jenom tak, na zábavu. Přesně tak. No. Tak, řekli jsme to kulantně, elegantně. Ten váš život, manželka, to je jedna kapitola, to je harmonický, máte dvojčata, to je všechno fajn. Začneme u syna, ten se narodil o trošku dřív. O pár minut. Ano, o pár minut. Je starší. Je to chlap. Tak je to chlap a je starší. Takže se stará o malou sestřičku. Jaký je Míra? Právě, že je takovej, že prostě ta Daria pro něj je pořád malá sestřička, i když jsou stejně starý, tak prostě on měl vždycky tendenci jí chránit, starat, prostě jako každý starší brácha. Mm-hmm. Opečovávat svoji holčičku. Pak prostě jako i první, když se o ně začal zajímat první kluci, tak jako ne, to nesmíte, to je moje ségra, na to jako nešahejte od té ruce pryč. Takže táta vlastně nemusel zasahovat vůbec? No taky, táta ten by nejradši chodil kolem baráku se vzduchovkou, aby náhodou se někdo nepřiblížil, protože to je jeho princezna. To je pravda. Je to tak? Takže ona má dva, má krále a prince a všichni se o ní starají, všichni se o ní bojejí. Jasně, a ještě má mámu, která ji tak nějak jako připravuje pro ten život. Víte, ona, ta vaše příprava pro život vlastně byla nulová, vy jste do toho života rovnou padla, ze vším všudy, ať už teda vezmu těhotenství, ať už vezmu to starat se najednou sama o sebe a o celou rodinu, o děti, o muže, to tady padlo. Když se děti narodily, co bylo nejtěžší, když teď odmyslím ten fakt, že byly dvě naraz? Jakoby pro mě nejtěžší bylo v tom těhotenství se prostě vyrovnat s tou ztrátou těch rodičů. A pak, když se narodili, tak vlastně takový to poporodní deprese. Jak prostě jsem si myslela, že jak prostě já, která nejsem schopná se tady postarat sama o sebe, se teď můžu postarat ještě o ty další dva tvorečky. A prostě najednou jakoby v životě se miminko nepřebalovala. Teď jsem najednou měla přebalovat dvě. Teď všechno prostě jedno s druhým. Bylo to složitý, ale naštěstí fakt jako můj Mír hodně toho zastál. Hodně nám pomáhali jeho rodiče, jeho maminka. Já nemám ráda slovo třeba tchýně, tchán, jo? Já nemám tchýně, já mám maminku. Protože oni to opravdu zastali a opravdu mi strašně i s těma dvojčatama pomohli. Děti jsou dneska dospělé, ty jejich cesty se ubírají vlastním životem a
Míra je asi ten, který je v tom životě v pohodě, který vlastně našel smysl toho svého života, jestli tomu dobře rozumím. Jaké jsou ty vztahy vás čtyř? My jsme měli s dcerou úplně krásný vztah. Jako jsem říkala, tatínek náš není moc na divadlo a podobné věci, takže když jsem třeba, já zase to mám ráda. Mám ráda muzikály, ráda chodím do společnosti, ráda se bavím do tý. Takový právě jako divadlo, muzikál, kino, můj muž. Do tý oblekový a šatový, takhle tomu budeme ano, říkat. Ano, do tý oblekový šatový, takže já jsem hodně chodila s dcerou. Ale právě v poslední době se jako tak odcizila. Už to není takový, jako to bývalo. Teď spíš jako si třeba i večer sednu s Mírou, vyprávím mu, povídám si s ním a ta Daria už je taková jako dál od nás. Proč? Člověk si vždycky něco myslí. A vy jste říkala, nebo jste mi to popisovala, a já nevím, jestli je to to pravý. Ona se vlastně zamilovala nešťastně. Jo. A rozešli se. Ano. A vy, která si prošla, a to když tak mě opravte, vy, která jste si prošla vlastně takovým tím životním peklem, si vlastně myslíte, že takových kotrmelců ještě v životě může přijít určitě strašná spousta, protože ty generace se dneska trošku posunuly, už se nevdávají prostě v 17, v 18, dneska klidně ve 30. A mají ten životní čas, bych tomu tak nějak jako říkal. Takže tam došlo k nějakému rozkolu mezi váma, kdy vy říkáte, že to přebolí a ona si myslí, že to už je konečná? Ano, tam asi došlo k něčemu. A v podstatě jsme se strašně, strašně odcizili. A s Mírou to zůstalo? S Mírou to zůstalo. Míra je strašně jako i se snaží prostě najít tu cestu mezi náma a mezi Dariou. Nevím, jak dalece v tuhle chvíli se Míra s ním baví, nebaví, ale vlastně já nejvíc s ním, samozřejmě s manželem. To chápu, to je jasný, jasně. Tak táta, to je alfa omega. A vy to vnímáte taky tak, moje Míre, jako že... Přesně za to, že to prostě vnímám taky. Že Daria to má teďka nějak jako prostě divně položený ten život. A... Určitě teďka dost pozoruju, že zamlklejší a víc jako do sebe. Zavřena. Což nebylo, že jo. Byla veselá. Smála se. Já vám musím říct jednu věc, protože jsou to dospělí lidé, tak když jsme sem zvali, protože jsme vás tady chtěli mít všechny pohromadě, tak... Daria nechtěla. Nechtěla. Nechtěla a víte, co je na tom nejzajímavější, že ona, já jsem si myslel původně, že nechce kvůli vám, protože jsem to našel tak nějak mezi těmi vašimi řádky. Ona nechce kvůli nikomu z vás. To je prostě zvláštní, je to smutný, protože to, o čem si tady povídáme od začátku, to hezký, tak tady se najednou ukazuje, že i to hezký má svý stíný stránky a když lidé nevědí, proč to tak je, tak je to zádrhel. Takže vám teď slíbím zatím to, že právě teď přichází ten starší, to znamená Míra. Míro. Dobrý den. Dobrý den. Mám velkýho kluka. Máte velkýho kluka, to teda. Jsi taková fakt jako rodinka. A byl takový malinký. Nebo jako jsem máma, takže já ho mám pořád jako toho malinkýho. A i když mu bude 60, tak bude malinký, buďte v klidu. Určitě pořád. Tak. Ono je to tak, že my dozráváme a děti stárnou strašně rychle. Jo. To je, taky mám starý děti. Takže... Míro. Ano. Vy ten příběh samozřejmě znáte, který tady vypráví maminka,
podporuje jí v tom tatínek. A když jsme spolu mluvili, vy jste říkal, že vlastně s maminkou ten život rozebíráte teďka ještě víc, než jste ho vlastně rozebírali, a že i ty vzpomínky najednou tím, jak se vaše sestra trošku odcizila, tak vlastně jsou na přetřesu dne. No tak bavíme se teď s mamkou častěji, no, protože vlastně ona dřív chodila se ségrou hodně ven a teď to zbylo na mě asi, no. Vadí vám to? No nevadí určitě, no. Tak já ale jsem spíš tahal s tátou hodně. Ale s Mírou taky chodila, jako to ne, že bychom si jako ty děti rozdělili, že Míra chodí s taťkou a Daria jenom se mnou. Já vím, ale do toho divadla šla přece jenom raději asi Daria, že jo? No, tak. A zase s Mírou bych šla na ten fotbal třeba. To je hezký, ale. Nebo na hokej. Tak vezmete mamku někdy jako na... Vezmu na hokej, no, jestli to tomu rozumět třeba. A hele, nemusí rozumět, stačí, když bude fandit. Ty jo. To je, on je jedno... Správnému týmu ještě. Ale tak, to je taky jedno vlastně. Abych nefandila jako v protisměru. Ale můžete fandit oběma, on to nikdo nepoznáte. Tam je důležitý, já jsem si všiml, já jsem byl jednou na fotbalu, mě baví hokej a fotbalu moc nerozumím, a když jsem byl na fotbalu, já jsem pořád prostě křičel a bylo to dobrý, takže jenom jsem fandil, tleskal, řval a dobrý. Akorát mě to nebavilo. Tak, ale to byla vsuvka. To byla vsuvka. Ale tak s váma bych mohla i do divadla. Myslíte, že bych tam neusnul? Toč otázku. Já bych varoval. Přede mnou bych varoval. I když něco nenatchne, tak usínám velice rychle. To já taky, já to mám po tátovi. Tak. A já nejsem tátův, ale mám to po něm taky teda. důležitý je to na někoho svést, takže jako to je podstata. Co si myslíte, že se děje vaší sestře, že nemluví, protože nenalhávejme si, vy asi máte přítelkyni nějakou? Mám přítelkyni. Tak asi se budete chtít ženit, budete chtít mít děti. Chtěl bych. Tak to stejný chce určitě sestra, to je logický, ale přece jeden rozchod jako zase není na to, že by člověk tak nějak tipnul svůj život. A svěří se vám ségra aspoň jako? Tak ze začátku jsme spolu hodně mluvili. Pak začala chodit a po nějakém tom roce, co se rozešli s přítelem, tak to s ní šlo z kopse. A to byl tak geniální chlap, jakože to nerozchodila, on si našel jinou, že jo, jestli se nepletu. No my jsme se jí to snažili vysvětlit, protože mamka, co mi vždycky vypráví, tak tam měla těžký život. A zkuste to vysvětlit ženský, že jo, že bude líp. No, to nevím. Jenže ona to vzala hrozně těžko, ten rozchod, no. Já si myslela, že prostě tady to je on, to je ten pravej a teď prostě asi nedokáže nějak, že na každou čeká někde. Jasně, jako přijde jiný a bude ještě pravější. Ano, a je mladá, já myslím, že je hezká, i když to si myslí každá maminka, že jo? Jasně, důležité, aby si to myslel ten chlap teda potom, který no, si ji najde. No, to bude myslet, tomu to vysvětlím. Ne, tak já myslím, jako, že si ji vybere, tak, jako, tak si to bude myslet, že jo? Takhle by to mělo být. Kolikrát jste se rozešel v životě s nějakou holkou? Do chvíle. Maminka má přehled. No, maminka si myslí, že to hrozně střídám. No, takže... A nestřídáte. Maminka má vždycky pravdu, jako se zase říká. Počkejte, teďka jste řekl, už ne vlastně, že už to nestřídám. To znamená, maminka měla pravdu. Měla, určitě. Měla. Na začátku, jako vždycky. Každá že jste to střídal. Teď už ne. A tady ta pravá, to už je teda jakože nevěsta? Mohla by být, no. A už jste jí to řekl, jako že byste si ji rád vzal? Řekl jsem jí to, že bych si ji chtěl vzít, ale ještě jsem neudělal ten správný krok. Jako, že jste ještě nepožádal o ruku. To jste měl udělat, protože když se o tom mluví a teďka ještě veřejně, tak na to bude prostě čekat. No, teď je mi to jasný, že to musím udělat už. Já bych to udělal hrozně rychle, než to odvysíláme. Ale prstínek aby to už vlastnictví teď. Prstínek už má? Už má. A ten jste vybírali spolu? Ne, sám, ale přišel se pochlubit. Fakt, jo? Čekám na to. Míro, nic bych neoddaloval. No teď už nemůžu. Ne, fakt to nedělejte. To musíš protože... stihnout, než to odvysílá. Ano, a to bude velice rychle. Takže my jsme tady rychlí. Pojďme ale k Darie. Pojďme k Darie, protože já to malinko odsouvám schválně, jenom z toho důvodu, že já jsem říkal, že když jsme sem zvali vaši sestru, tak jsem prostě nechtěla přijít, protože... Ne, že by vás neměla ráda, já teďka budu už říkat věci, které vím, ne, že by vás neměla ráda, ale prostě má pocit, že jí tlačíte do stylu života, který nevyhovuje a že bagatelizujete věci, které jí přinesl život, které ona vnímá a cítí jako těžké.
a vy je zlehčujete. Ale vy jste se nikdy nerozešel. Rozešel. A se mnou se teda rozcházeli. No tak vidíte, teď jako pro jedno kvítí slunce na svítí. A to já jsem si asi myslel, že jsem docela roztomilej, ale stejně se se mnou, stejně mě vyměnili, protože jsem prej nebyl většině doma, takže. No tak máte pracovní vytížení, no, ale tak jako, hele, v 25 házet flintu do žita kvůli jednomu tamhle. Byl aspoň fajn, jako byl hezký, hodný, roztomilej. Jako byl sympatický, ale zase na druhou stranu, pro kterou mámu je nějaký přítel její dcery dobrý. No to nevím, jaká máme bude máme tu laťku hodně vysoko. Já nevím, jaká maminky bude tchýně. Vy říkáte, že nemáte ráda, že jako slovo tchýně, vy máte teda v podobě tchýně maminku, tatínka, na druhé straně prostě jednou budete třeba tchýně. No, třeba Bůh Satoria. Třeba? To se nemyslím. A Polenko, já se teď chci v rámci pořadu, jak to dopadlo, taky zaměřit ale na vás, protože v tom studiu to opravdu nějak dopadlo a než řekneme úplný výsledek toho, jak žije vaše rodina dnes, mě by jenom zajímal ten fakt, kdy jste odcházeli ze studia. Co to udělalo s vámi, s manželem Mojmírem, s Mírou, s Dariou? Tak v podstatě z toho studia hned jsme všichni šli do auta, odjeli jsme domů a doma jsme si fakt jako všichni sedli. Vážně? Jo. Opravdu, prostě, jako já si myslím, že i z té holky prostě najednou to jako to břemeno spadlo, když prostě jako ona to nechtěla ani nám všecko do detailu říkat, takže to jsem všechno spadlo, doma jsme si prostě sedli a musím říct, že já jsem i na pár těch sezeních potom s ním byla, protože taky jsem chtěla vědět, že jo, jak s takovým člověkem, abych jako, jestli se s ní o tom mám bavit, rozebírat to, nebo jestli máme oklikou. Aby člověk něco nepokazil vlastně. Jo, prostě, jako je to těžký, že jo, miminko, nemít miminko a tady to, tak jako, abych zase nějak neublížila, spíš než jako pomohla, tak jsem na těch pár sezeních byla. Což je super. Vlastně i taťka. Jako musím říct, že jsme zase našli zpátky tu cestu. Byli jsme zase párkrát spolu v divadle, chodíme spolu cvičit, chodíme plavat, jako, myslím jo, si, že... Zkrásnila jste. Je to dobře, děkuji. Musím říct, že jste zkrásnila. Ale my nebudeme mluvit jenom o kráse, my budeme samozřejmě mluvit také o tom, jak rodina žije dnes, rodina Apoleny. Zůstaňte s námi. Já půjdu s pravdou ven, já jsem vás malinko napínal a napínal jsem vás jenom z toho důvodu, že Daria tady nakonec je. Jo. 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 Je. My jsme ji před váma trošku schovali. Trošku jsme ji schovali, ale slyší všechno to, o čem se tady bavíte a ten zbytek vám asi řekne ona sama. Dario, prosím. Hlavou vzhůru, být optimistická. My jsme si s Dariou povídali vlastně hodně, když jsme se tak nějak namlouvali, aby jsem přišla. Já to zatím vezmu z toho jednoho konce, z toho, co jsme si už říkali. Nakonec jste to slyšela i od maminky, od tatínka, od bráchy. A malinko to zlehčím. Jedna láska, byť byla velká, tak tím prostě život úplně nekončí a můžu se zeptat, vy jste si tak moc rozuměli, tak moc plánovali budoucnost, že to prostě byla taková podpásovka, to, že nevydržel ten vztah, nebo... Já o tom nemůžu mluvit. Dario. Prostě to se nemělo stát. Ale vždyť přece jeden chlap, že tě opustí, tím nekončí svět ani život. Mami, já nemůžu o tom mluvit. Každá z nás, když já jsem našla tatínka předtím, ale taky jsem měla
přítele, chodili jsme spolu na škole, všechno bylo super, rozešel se mnou, našla jsem si tatínka, vždycky někde někdo je. Nemůžeš kvůli první větší lásce takhle úplně přece zahodit celý život všechno. My tu pro tebe jsme, ne? Pořád. To nepochopíte, nemůžete, nevíte, co nemůžeme pochopit? Nevíte, vy nic nevíte. Co nevíme? A tak nevíte, jak v životě ty věci mezi dvěma lidmi se odehrávají, jak prostě fungují a pro někoho se něco zdá být maličkostí, pro někoho je to věc zásadní. Ještě než jsme se bavili, tak vlastně... My jsme se říkali všechny ty věci. Zase musím říct, že je natolik v pohodě, jestli můžu říct tady to slovo, že si uvědomuje, že jí máte rádi, ale nemyslíte si, že třeba někdy je lepší nechat člověka, ať si to tak nějak jako odžije, že to odvane čas, že prostě některé věci... A pak zase koukat, jak se prostě trápí. Já se nemůžu přetvařovat, dělat, že je všechno v pohodě, že bude všechno jako dřív. Ale proč? Kvůli jednomu chlapovi? Ne, já nemám už sílu. Kvůli jednomu... Nevíš, co se stalo. Ty nevíš, ty nechápeš nic. A co nevím? Vím, že jsi se rozešla, tak asi za to nestal, když tě opustí, tak asi to není chlap na celý život. Není lepší jim to říct? Celý, teď stejně se to jednou dozvědí. Bavili jsme se o tom zákonu. Nepochopí. Ale pochopí. Tak co? Nemáme pochopit. Já. Pochopí to. Co se mi stalo? Co? Já jsem s ním čekala dítě. Jsem byla těhotná. A on tě jako nutil k něčemu špatnému. Já jsem potratila miminka. On to neunes. A to tě jako opustil v takový situaci. Já už nemůžu mít další dítě nikdy. Já už nikdy nebudu moc mít dítě. Můj život nemá smysl. Ty to nechápeš. Já jsem čekala dítě. No, a tak ani to není konec, Dario. Já už nemůžu mít nikdy. Ale nemůžeš, tak pořád se dá nějak léčit, dá se, i kdyby to nakonec nešlo. Můžeš si nějaký miminko adoptovat, nebo je spousta chlapů, kterým třeba zemře paní, starají se o děti sami. Vždycky je nějaká možnost, ale nemůžeš se takhle přece na celý život uzavřít do sebe a dělat, že všechno skončilo. Já chci, aby všechno skončilo. Ale všechno se dá překonat. Máš tady mě, máš tady tatínka, máš tady Míru. Všichni se ti pomůžeme, postaráme se o tebe. Dario. Segra, začneme spolu zase chodit ven jako předtím. Všechno bude v pohodě. Všechno má vždycky určitě řešení. Já už nemůžu mít miminko. Ale můžeš. Víš, kolik je v dětských domovech dětí, který zase nemají žádnou mámu. Já jsem chtěla mít dítě s ním. My jsme spolu čekali dítě. Jsme měli naplánovanou rodinu. Má, Darinko. Já tak evidentně tě tolik nemiloval, ne? Když tě opustil teďko. Když tě opustí teďko. V takové situaci. Mě to mohlo udělat. Já jsem ti to říkal sám, že to za to nestálo. Určitě ne. To ne teda. A hlavně, proč jsi za náma nešla? Podívej se na příběh maminky, na tátu. Živíš se tak v pohodě. Ale taky jsme nebyli vždycky, když se vzpomeň, kolikrát jsme taky s tátou chtěli odejít.
ty máš děti s chlapem, který tě miluje. A ty taky budeš mít děti s chlapem, který tě miluje. Uvidíš, sedneme si, dáš se holčičku moje dohromady a bude zase všechno v pořádku. Ale určitě, když tě chlap opustí v takové situaci, tak ti za to nestojí, aby si s ním prožila život. A určitě by si s ním krásný život neprožila. A těch chlapů, který čekají na báječnou holku. Kolik mám kamarádů? Podívej na bráchu. Podívej na toho svýho bráchu. Každý mi tě závidí takovouhle ségru. A každý normální chlap chce mít ženskou, která mu porodí vlastní dítě. No, mý kamarádi asi ne, možná ne. A Polenko, já vás tady nechám. Všechny vás tady nechám. Myslím si, že dneska budete mít dlouhý večer doma. Hodně štěstí vám všem. Jdeme pomalu, ale jistě do finále v příběhu Apolleny a její rodiny. Jak dopadl život její dcery Dary a jejího syna Míry? To se dozvíte, když s námi zůstanete až do úplného konce. Jdeme do finále dnešního, jak to dopadlo s Apollenou, s její rodinou. Tak Apollenko, pojďme to nyní na všechny vybalit, protože já jsem teďka říkal, že vám to hrozně sluší, tak jako začnu u manžela. Co manžel, všiml si toho, určitě, jako, že kladu určitě, dolů, že určitě. Žena prostě začala cvičit, začala za sebou něco dělat? On už jako by v tom studiu mám vlastně řekl, že mě miluje i po těch 25 letech, což je strašně hezký, ale teďko jako je takový to, že jako třeba někam jdu a on ne, já prostě tebou, jako aha, nechci mě počet samotnou, asi jo, asi trošku jo, občas tak jako poplácat, což dřív jako nedělal, je to příjemný, určitě je to, příjemný a je to, jako my jsme se s tou dcerou zblížili víc i tímhle s tím, že prostě spolu jdeme na ty brusle kolečkový nebo na kolo, nebo plavat, cokoliv, že jo, no a jako je to určitě nás to stmelilo. No a syn vlastně to jsme taky ve studiu už nakousli. Já jsem prozradila, že má ten zásnubní prstýnek. Tak už má i snubní. A během týdne bude svatba, tak můžete přijít. Příští týden to bude. Počkejte, ale mám jednu všetečnou otázku. Většinou mladí lidé, když plánují svatbu, tak jsou dva důvody. Buď to jsou spolu dlouho a chtějí se vzít. No tak. No tak ale, jako... Mám říkat babičko? A můžete, ještě ne, ještě počkáme tak asi 5 měsíců, ale pak můžete říkat babičko. Tak to je hezký, ale to je hezký, jako, to nejde o to, že jako by se museli vzít, ale jako v tom studiu to už je vlastně před téměř 3/4 rokem a už tam měl ten prstínek, takže se to jako nedá říct, že jako teď otěhotněla a berou ne, se. Ne, ne, jako v plánu to bylo, teď jsme to honem akorát trošku uspíšili a jasný. Rychle všechny ty přípravy okolo, není to, že roky plánujou, že jednou bude svatba, bude to tak a takhle, tak teď se to prostě udělalo prostě. Honem, no, aby pak jako s nějakým velkým bříškem se nebrali. A Daria? A Daria, tam svatba zatím ještě není. Ale? To je, ale našla si teďko přítele, je rozveden, má
dítě. Takže i to jí trošku, jako to, a znáte to, taky se to stalo kolikrát, že žena prostě nemohla otěhotnět, pak najednou adoptovali a ona otěhotněla. Tak taky. Jako i takhle má cestu k tomu malýmu, takže já si myslím, že třeba takhle to pomůže, nebo i ty lékaři, fakt jsme navštívili pár specialistů, neříkají, že to je definitivní. To první rozhodnutí, z kterého ona se zhroutila. Takže uvidíme, jako přítel je rozumný. Takhle držím jako pěstě. Uvidíme, třeba to opravdu. Třeba ještě natočíme jedno, jak to dopadlo, a tam budu oklopená vnoučaty, kočárky. Člověk nikdy nemá říkat nikdy, to je pravda. Ano. A Poleno, ale my mluvíme o všech. A co vy? Já, jste tak šťastná? Jsem, určitě jsem. Tak jako děti jsou zpátky v tom pověstném hnízdě, ne, jako nejsou pořád se mnou, ale jako ta dcera, prostě to, jak tam nastala ta propast, tak já si myslím, že díky vám a díky vašemu pořadu jsme to překonali. To je hezký. Já si myslím, že to je ta největší odměna, která se může vždycky stát ve chvíli, kdy prostě se vracíme v příběhu. I právě díky tomu vzniklo, jak to dopadlo, protože naši diváci prostě byli zvědaví, jak všechny ty příběhy dopadají, jestli se ty rodiny rozejdou, rozbijou, jestli tak se někdy je to nelíbí. Takový dost otevřený a nevíte, že jo, můžete se domýšlet, jo. To je pravda. A takhle aspoň ví všichni, že jsme šťastní, spokojení a můžeme být příklad pro nějaký jiný lidi, určitě. Že jako fakt člověk nemá hned házet tu flintu do žita a všechno hned se hroutit a páchat sebevraždě. Hlavně bychom se pak zroutili úplně všichni, kdyby se to nedej bože povedlo a teďko je šťastná, spokojená. Tak. A mám na vás poslední otázku, která vlastně pramení úplně z toho úplného počátku. Kdyby se dal vrátit čas, sedla byste znovu k tomu svýmu počítači, nalila si tu dvojku bílýho a zmáčkla potom ten enter, aby to odešlo? Jo. A to si myslím, že je ta nejhezčí tečka. Přeju hodně štěstí. Tam taky. To byl příběh Apoleny a její rodiny. Vy se mějte hezky a u dalšího, jak to dopadlo, se těším na viděnou.